místo přestupně a další na Slovensku. Tam se mi nejistou, že to tam bylo.
Vysočanská. Přestup na metro B. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Prosek. Přestup na metro C. Thank you.
dál sem, dál sem, nebudu to řešit. Má si přijít. Tady nejlepší.
budeme oslavovat promoci, no tak to teda jenom se drže dál určitě. Cesta.
bylo dobrý, já jsem psal na mé jeho přítelkyně, jsem to psal, že to ještě když jsem si mal ty peníze, tak jsem to napsal, že jako prostě je to snad trestní oznámení, blablabla, tak když jsem se jich přihlasoval, tak na nás to poslal ze školního mailu, kde je podpis dole, že jo, vůbec se musí dát fakulta a takhle, kde jsem nechtěl, aby to posílali jako na můj mail. A ona hned odpovědala, dobrý den, pane bakaláři. Samozřejmě vaši zprávu, co si předám. Změna tarifního pásma. Jindířovská. Zastávka na Znovu. Příští zastávka k Berlin. Thank you.